Spousta planet, včetně Země, má svou hvězdu, okolo které obíhají. Ve videu o toulavých planetách jsme si však řekli, že většina planet ve skutečnosti žádnou hvězdu nemá. Stává se taky, že planeta neobíhá pouze jednu, ale až dvě hvězdy. Zatím se nám však nepovedlo najít žádnou planetu, která by obíhala okolo tří hvězd naraz. A nebo podařilo? Asi 1300 světelných let od Země v souhvězdí Orionu se nachází proměnná trojhvězda před hlavní posloupností se jménem GV Orionis. To, že se nachází před hlavní posloupností, znamená, že ve svém jádře ještě nespaluje vodík a září díky tomu, že její gravitace je postupně stlačuje do té doby, dokud tlak a teplota v jádře není dostatečně vysoká na spalování vodíku. Jak už jsme řekli, GV Orionis je trojhvězda složená ze složek GV Orionis A, B a C. Ta největší z nich, GV Orionis A, je asi 2,7krát těžší než Slunce. Protože se ale stále nachází před hlavní posloupností, tak má stejnou povrchovou teplotu jako Slunce. Ve vzdálenosti o čtvrtinu větší než vzdálenost Země od Slunce okolo ní obíhá složka B o 65% těžší než Slunce a o 500 stupňů Celsia chladnější. Ve vzdálenosti 9 astronomických jednotek neboli vzdáleností Země od Slunce okolo nich ještě obíhá hvězda o 12% lehčí než Slunce. Protože je soustava velmi mladá, asi jenom 800 000 let, obíhají okolo hvězd celkem 3 protoplanetární disky. Zajímavé však je, že každý disk je jinak nakloněný a že je mezi nimi hodně velká mezera. To naznačuje, že se zde už stihla vytvořit jedna nebo dokonce i více planet srovnatelných s Jupiterem. Pokud je to skutečně pravda, jednalo by se o první objevené planety, které obíhají okolo tří hvězd zároveň.